rozvedená učitelka. Zničíme ji. Brácho, nech to na mě. Její problémový žák. Ten vyrušujete ostatní, kteří si zaplatili za to, aby se tu něco naučili. A nečekané prázdninové setkání. Kam budem? Nikam. Kam nikam? Ze kterého ani jeden nemá radost. Okamžitě pojď ke mně, nebo si to slízneš. Nechtěl bys si vzít? Byli bychom proti ní dva. Moc kouříte. Promiňte, co je mi do toho? Jste Úča. Ty zas kradeš třešně a taky jsme ukradli Davida. Setkání v červenci. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.